Drazí přátelé, zdravím vás z Rajnochovic. Gamaliel dnes radí veleradě, co má dělat s apoštoly. Pán Ježíš se ptá svých učedníků, jak má nasytit zástupy. A dnes neslaví svátek nikdo menší než svatý Jiří. Co mají tyto osoby a situace společného? Moudrost je jednu ze základních cností. Svatý Jiří bojuje s drakem, aby zachránil princeznu. Princeznu, která symbolizuje víru a moudrost. Víru v její síle Jiří bojuje s drakem a moudrost, která radí, jak má toto zlo, tento symbol každého pokušení zdolat, nebo jak se má tomuto boji případně raději vyhnout. Pouštím do svého rozhodování i Boha, nebo přemýšlím a rozhoduji se jen v lidské rovině. A tak buď jak svatý Jiří.